Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude Replay Trio s tím novým francouzským 9-coin tankem a AMX prvním prototypem. Shodou náhod budou všechny tyto tři bitvy na mapě Naval Frontier, dvě z té jižní báze, jedna z té severní, pokud se nepletu. A je to první Replay Trio s tímto strojem. Za krátkou chvíli vyjde ještě druhé Replay Trio, kde budou povedenější bitvy. A protože já jsem tento stroj stovkoval ve druhém videu, vlastně s tím stovkováním vám taky ukážu staty po 100 bitvách. Povedlo se mi tam mít velmi slušných 2882 damage, což si myslím, že na 9 metku velmi slušný. Ty 3000 tam šly, ale bohužel jsem se s tím tankem chvilku trápil. Trvalo mi, než jsem ho pochopil. Každopádně hnedka na začátku jsem si najel hezky na mid do toho křovíčka. No a dal jsem tam ránu, pokud jsem nepletu E100. Taky jsem jednu ráno schytal z toho přesně opačného balkonku. No tady byl Betchet. Betchet moc netušil, nedal mi ani jednu ránu a spolu s tím leopardem jsme ho rozbili. Bohužel na záda mi tady najel druhý leopard, nebo respektive nepřátelský leopard, a zapálil mě. No a což určitě není dobrá věc, protože v podstatě hraju od minuty a půl hraju s 625 HPčky. Ten nepřátelský leopard fokusuje toho našeho leoparda. Mně se tady podaří touto krásnou ranou mu dát detrek na zadní kolečko, takže nemůže jet po tom našem leopardovi. A Hčko touto ranou ho zapálí, takže ho zabiju. Takže tady jsem měl trošku štěstíčko. Mám první kill, no a posouvám se hnedka dál, protože ještě samozřejmě chci nějaké to poškození. Ještě tam je E100, ještě tam je 2.6.3, že damage tady ještě je relativně hodně. Začnu tady dneska střílet do té E100, dávám mu ránu. A opět jsem ho zapálil. Tady, jak jsem v recenzi zmiňoval, pokud jste neviděli recenzi na tento stroj, tak se určitě podívejte. Zmiňoval jsem tam, že tento stroj má vysoký modul damage, to znamená, že velmi rád poškozuje moduly. A jste viděli, že jsem zapálil dva tanky v jedné bitvě, naprosto bez problému. Taky se mi s tím už podařilo amreknout Mauze, což je úplně krásné. Toto byla teda první bitva, docela krátká, rychlá, 3355 damage, M-ko, levhajzlová medaile, to je za 2 killy o týr vyšší vozidlo, takže já jsem tam zabil, že toho leoparda, pak ještě asi něco, ještě určitě něco, 1407 base expu, byla taková rozehřívací bitvička, s tím, že toto byla taková velmi lehounce nadprůměrná bitva. Fajn efektivita střelby 11, 11, 11 a ty base expy jsem měl, protože jsem měl ještě 1200 spotting damage, takže jsem měl 4700 spotting damage, takže 4,6, pardon. Druhá bitva teda, opět tato mapa, opět ta stejná báze, nicméně 9-kový matchmaking. 3 devítky a 4 osmičky na každé straně. Tento stroj je právě v takovýchto matchmakingzích, prostě když potkáte takovýhle matchup, tak je úplně nejefektivnější ten stroj. Tady mi píše ten Centurion Rage. Budíš. Dostal jsem net ránu od nějakého stroje z toho druhého balkónku, který jsem nespotl. A tím jsem si zajel, nicméně tam je strojka, které jsem dal okamžitě ránu. No a nyní už tady na této pozici nechci pobývat déle, protože tam není úplně co střílet, tak jsem se otočil s tím, že pojedu, v podstatě jsem chtěl jet tam, kde je ten typ 61, nicméně jsem tu potkal leopard, toho Centuriona a toho typa, oběma jsem dal ránu. No a nyní tady přemýšlím, co v této bitvě dělat dál. Opět budu operovat zde na balkonku, Isuna, dávám jí ránu, zabijím jí, škoda, že jsem, protože toto byla zrovna rána s největším rolem, škoda, že to byl pouze za 137 do té Isuny. Rána dojí je z osmičky, no a nyní vidím, že mě ten typ 61 tak trošku jako rašuje, taky tam je té 4400, přestává se mi líbit tady být. Takže já skáču dolů, dám ránu Centurionovi, ten typ mě prostě fokusuje, on mě prostě chce. Takže já ho tady dám, já ho tady zabiju, ještě mi bohužel dal spolu i s tím Centurionem ránu. To je opět za necí 2 minuty, už mám pouze nějakých 480 HPek, ale ještě v této bitvě stále můžu to hodně udělat. Té 4400, která svou pozornost soustředí na to našeho Tigra 2,
A jelikož já nabíjím 6,7, což je velmi slušné poškození za minutu, je to necelých 2800, tak se mi podařilo mu dát hnedka ještě jednu ránu. Teď jsem ho jenom pronásledoval, bohužel tady jsem ho cinknul do boku. No, přímě nevím, jak se stalo. Nicméně podařilo se mi do něj dát ten kill shot. To byl třetí kill, tady jsem, nevím, co jsem tady vyváděl. A zbývá ještě tady ta IS-8, které dám ránu. Trefí mě, ale já jsem věděl, že je malá šance, že by mě rolnul. No a Bedchat devítkovej. Já jsem si teďka všiml na minimapě, že on jakoby ujíždí. A proto jsem se najel do této pozice, právě sem, na Haldown, kdyby se pak na mě rozjel, tak aby mě třeba neprobil. Já jsem mu dal hezky ránu a on jede dál. A teďka vlastně ještě jediné, co můžu udělat, je najít si do něj ještě jednu ránu. Ten tortoise mi tady píše, že ne, že nevím, co po mě chtěl. Tady se mi podaří ho trefit krásně. No a nyní se ten bečer už na mě rozjíždí. Nicméně já fakt nenabím úplně dlouho. A tady bude krásný soustřel, kdy on na mě najede a ten Tiger 2 a spolu mu dáme soustřel a on zemře. 5 killů, Redly Waltersoul medaile, 3801 damage, M-ko High Caliber, válečník, byl to násobek, takže pěkné XP, pěkné kredity, protože tento stroj, ono to není jako čistokrevný prémiák, ono je to, VGčko to, to definuje jako obohacená devítka, to znamená, že má to zvýšený koeficient kreditů a má to normálně drahý opravy jako normální devítka. Nicméně i tak jsem za těch 100 bitev s tímto strojem viděl necelé 4 miliony. 600 spotting damage, to znamená 4373 kombinovaný damage, 16, 15, 14, to je slušná efektivita střelby. A poslední bitva, tak pardon, všechny bitvy byly z té jižní báze. Vůbec jsem to upřímně nevybíral na základě té mapy, prostě já jsem měl za 100 bitev s tímto strojem, jsem měl 41 emek. A toto by, vlastně tyto replaye jsem už měl uložený a v podstatě to video připraven jenom k nakomentování, když jsem s tím strojem měl třeba 20 bitev, takže proto právě bude ještě druhé replay trio, kam si dovolím vypíchnout ty nejlepší damageové bitvy, které se mi s tímto strojem povedly za celé stovkování. Klasicky balkónek, klasicky se tu snažím střílet tanky, který můžu, teďka rána do ručka, předtím tam byla smolná rána na Jagdtigra, kterýho jsem cinknul do boku, já jsem trefil takový ten blbě naklopený plát, ale nevadí. A teď tady jenom čekám, až tu budou ty tanky píkovat. IS-8 tam píkuje, je stoková, má 1630 HPček, to znamená, že má stokovou věž a i stokový tělo. No a teďka fakt jenom, jediné, co teďka můžu dělat, je opravdu čekat. Hčko do ručka, 352 damage. Ty Hčka na tomto stroji jsou slabý, mají 50 mm penetrace, což není úplně nejhorší, ale mají pouze 350 alfu. Takže to není úplně značka ideál. Dal jsem ráno SM5, byl to high roll. Teďka rána do prototypa, zajíždím si, protože nechci od něj zbytečně schytat rány. Když mám přebyto, zkouším znova. On má to stokový dělo, on má snad tu 90, dává mi za 200. A já teďka ujíždím, ten prototyp mě chce prostě za každou cenu uhantit, opět s ním vytradu 300 za 200, jsou trady, který já si můžu dovolit. Nyní ten prototyp bohužel spadne dolů, takže mi se nepodaří do něj aktuálně dát žádné rány. Nicméně se tu objevila IS-6. Já nevěděl, jestli stojí předem nebo zadem, teďka teda jsem se oddálil, vlastně jsem zoomoutnul z toho sniper modu. Zjistil jsem, že stojí zadkem a že se do něj můžu naprosto beztrestně střílet. Při nabitém adrenalinu tento stroj nabíjí 5,5 sekundy, což Alfa 310 už je opravdu zajímavá hodnota. No a zbývají tady bohužel cink do IS-8 do boku. Už je to pouze dočišťovací práce, zabít tady IS-8, pak tam byla myslím ještě T-34. A já jsem o nich nasoustřel, takže se nesmím nechat trefit o tobou. Naštěstí tu IS-8 jsem si treknul tak, že na mě nemohl dát dělo a tím pádem já jsem do něj dal vždycky ráno dřív než on do mě. Další rána na pásem nemířil z toho důvodu, že jsem se bál, že ho to pouze trackne bez damage, zabijím IS-8. No a tady bohužel ta 520 mi tady ještě vyžere trošku damage, protože zásobník, každopádně se i tak podaří dát do té T-34 ještě
ráno předtím, než ho ta 520 posledním nábojem zabije. 4700 damage bez dvou M-ko High Caliber spojenec a ještě něco tam je. Byla to bitva, kde jsem měl bohužel zaplý booster na XP, který jsem si zapomněl vypnout. 1442 base expu, 2 killy a jedna z těch jakoby povedenějších her. V tom druhém replay triu jinak efektivně zastřelili 18, 18, 16 a 1007 spotting damage, takže jsem měl docela slušných 5705 kombinovaný damage. V tom druhém replay triu, které bude za velmi krátkou dobu, tak tam už budou lepší bitvy, takže na to určitě doporučuju se podívat. A proto, pokud ještě neodebíráte můj kanál, tak odebírejte, aby vám neunikly další videa z mé tvorby, jako například další replay trio s tímto zajímavým strojem. Můžete dát taky like na toto video, pokud se vám video líbilo. Já jsem Xero, moc krát vám děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.